Ukážeme si velice jednoduchý postup, kterým vytvoříme nápis se zlatým efektem. První krok bude pořízení textu, samozřejmě, takže vybereme nástroj text, klepneme do stránky a text napíšeme. Rovnou jej označíme, změníme za výraznější tučný font, například Arial Black, a pomocí nástroje výběr text také ještě zvětšíme tažením za rohový úchyt. Dalším krokem bude volba podkladové barvy nápisu, kterou zvolíme ze svislé palety. Klepneme pravým tlačítkem, tedy na barvu příbuznou ke zlaté, bude to taková tmavá okrová. A nyní už zbývá jenom nastavení vlastního efektu. Přejdeme ke kontejneru interaktivních nástrojů, rozbalíme jeho nabídku a klepneme na nástroj kontura. Nahoře se nám zobrazil panel vlastností nástroje kontura a pro nás nejdůležitější bude nastavení barvy výplně. Zvolíme z palety tedy zlatou barvu. Vlastní efekt aplikujeme tažením od kraje písmena kteréhokoliv směrem dovnitř. Jeho nastavení můžeme ještě doladit pomocí ikony urychlení objektů a barev. Zde jsou posuvníky. Při pohybu posuvníků můžeme kontrolovat, jak se nám vzhled nápisu bude měnit. Takže když jsme spokojeni, zavřeme toto okénko a nápis máme hotov. Děkujeme za pozornost. Ještě více šikovných tipů pro vaši každodenní práci se můžete dozvědět v některém z našich počítačových kurzů. Máte-li to k nám daleko, to vůbec nevadí. Můžeme vás vyučovat také online. Výklad budete sledovat na svém monitoru stejně, jako jste sledovali toto video. Lektor s vámi bude přitom osobně mluvit, vy mu také můžete klást otázky přes mikrofon nebo přes chat. Více informací najdete na našem webu www.kurzy-školení.cz.